Křendloviny na Rádiu City. Křendloviny. Minulý týden jsme řešili kauzu herců Jana Potměšela a Petra Čtvrtníčka, který byli odsouzeni za to, že hráli policajty. A jak to vypadá, strestání herců za jejich role se nám stává móda. Tenhle týden poslankyně Jana Černochová žádala Martina Stropnického, aby se omluvil za to, co říkal v seriálu Kriminálka Anděl. Takže to vypadá, že je to fakt tady. Fakt můžeme herce popotahovat za to, co udělali jejich postavy ve filmu nebo na jevišti. Takže v tom případě chci taky omluvu. A od všech. A hned. A o tom bude tenhle song. Křendloviny na Rádiu City. Křendloviny. Žádám omluvu od všech herců, za všechny úlohy, co kdy hráli, za všechny divadla, za všechny filmy, za všechny seriály. Tak netvrď mi, vole, že je to jen role, že to není realita, že když to, co máš říct, je ve scénáři, že se to nepočítá. Martin Stropnický v Kriminálce Anděl kritizuje naší armádu. Na to fakt nemám náladu a žádám vládu, ať odsoudí ho za vlastizradu. A Josef Abraham, co by falešný vrchní okrad spoustu nevinných lidí, tomu není hanba, není mu to trapný, to se ani trochu nestydí. Jiří Macháček v Mužích v naději, nestyda tě podváděl svou ženu. To přece nejde, to není možný, to tolerovat nemůžeme mu. Jan Tříska svým lažema blbnul hlavy malým dětem v obecní škole. Za to by měl píkat, za to by měl trpět a mělo by ho to sakra bolet. Přátelé, tohle je přece děs, přece děs. To přesahuje mojí tolerance mez. Tak žádám omluvu od všech herců, za všechny úlohy, co kdy hráli, za všechny divadla, za všechny filmy, za všechny seriály. Tak netvrď mi, vole, že je to jen role, že to není realita, že když to, co máš říct, se ve scénáři, že se to nepočítá. Dustin Hoffman se v Tůcí převlíkal za ženskou a slušným chlapům blbnuli jejich city. A Jack Nicholson zkoušel zabít Batmana a terorizoval Gotham City. Al Pacino v Insomnii chtěl svůj zločin zamíst pod koberec. A Arnold Schwarzenegger zastřelil víc lidí než jakýkoliv jiný herec. Jiří Šmicr v Kráse v nesnázích svou ženu psychicky týral. A Karel Roden v 15 vteřinách zabil Roberta De Nira. A Bruno Ganz dokonce šéfoval náckům v pádu Třetí říše. A nejhorší je Dan Barta, ten za 30 stříbrných zradil Ježíše. Přátelé, vždyť nám to všem vás zláme, zláme, když s tím něco neuděláme. Tak žádám omluvu od všech herců, za všechny úlohy, co kdy hráli, za všechny divadla, za všechny filmy, za všechny seriály. Tak netvrď mi, vole, že je to jen role, že to není realita, že když to, co máš říct, je ve scénáři, že se to nepočítá. Že se toho nepočítá. Že se toho nepočítá. No to si sakra piš, že jo? Křendloviny na Rádio City. Křendloviny. Rádio City. Více hudby, méně slov. Rádio City 937.